Ahoj, já jsem Luky a moc rád bych vás všechny pozval na naši valentínskou party, která se bude konat 10. a 14. 2. od 14 do 18 hodin ve všech našich kamenných pobočkách v Praze. Najdete nás na Chodově, v Paládiu, ale i na Andělu. Na co se u nás můžete těšit? Vyrobíte si tematický koupelový produkt, který si samozřejmě odnesete domů, dostanete od nás balíček s překvapením a na vlastní kůži si vyzkoušíte naše produkty a party aktivity. Tohle je speciální příležitost, jak si vyzkoušet naši party experience za poloviční cenu. A jelikož my Vlaši jsme taky romantici, tak jsme si pro vás připravili ještě jedno překvapení. Když u nás v našich kamenných pobočkách nakoupíte od 12. do 14. 2. v minimální hodnotě 1000 korun, dostanete od nás tuhle úžasnou růži jako dárek.